Poslední jednání zastupitelů Havlíčku a Brodu před říjnovými komunálními volbami proběhlo v pondělí 15. září. Zastupitelé projednali ceny města, finanční podpory a nutné investice. První pamětní kameny, které budou připomínat oběti holokaustu, byly instalovány také v našem městě. Položeny byly v Dolní ulici před domem, který až do druhé světové války patřil rodině Pachnerových. Uctění výročí úmrtí prvního československého prezidenta proběhlo v pátek 12. září u pomníku ve Štáflově ulici. Od úmrtí prezidenta Masaryka uplynulo již 77 let. Závěrečná konference k projektu Výměna mezinárodních zkušeností a praxe v sociální oblasti, který je podpořen z evropských zdrojů, proběhla minulý týden v klubu OKO. Projekt je zaměřen na sdílení zkušeností v oblasti lidských zdrojů. Zástupci radnice přijali Anetu Holendovou s rodiči. Významně přispěla k záchraně života svého dědečka, kterého postihl srdeční kolaps. Od vedení radnice obdržela drobné dárky. V sobotu 13. září zněl Brodským Havlíčkovým náměstím jazz. Od 14 hodin až do večera byly na programu jazzové kapely se svým programem. Dobrý den, je na řadě další zářijové vysílání z Havlíčkobrodské radnice. Vítejte u jeho sledování. V první zprávě se podíváme na hřbitov u svatého Vojtěcha, který město už několik let opravuje. Po revitalizaci zeleně, opravě hřbitovní zdi a vybudování nového sociálního zázemí přišla na řadu samotná plocha hřbitova. V této chvíli vlastně dochází, dá se říct, k první etapě revitalizace té konkrétní hřbitovní plochy. V této části máme vlastně zpracován projekt. Práce byly vysoutěženy za necelý milion korun a vlastně teď zde dochází k tomu, že se odhalují ty původní prvky, jako třeba schodiště, obrubníky, a nově se vlastně budou zřizovat štětované cesty. Teď jsou položeny a bude se budovat takové nízké umělé osvětlení, které vlastně zabezpečí bezpečný přístup do kostela svatého Vojtěcha, kde předpokládáme, že budou zase probíhat další koncerty a podobně. Bude zde umístěno několik laviček, tak aby návštěvníci si zde mohli odpočinout, zavzpomínat a podobně. A podle slov místostarosty Čeňka Júzla do budoucna radnice uvažuje o tom, že opravený hřbitov s historickými památkami vybaví elektronickým zabezpečením a prostory se tak bude snažit ochránit před vandalismem. Na posledním jednání před komunálními volbami se v pondělí 15. září sešli zastupitelé města. Ti debatovali mimo jiné o vrácení dotace u několika organizací, které porušily pravidla města a ve vyúčtování přidělených finančních prostředků měly nedostatky. Čtyři subjekty musí část dotace vrátit. Jednalo se o Bruslařský klub Havlíčkův Brod, tělovýchovnou jednotu Jiskra Havlíčkův Brod, Havlíčkobrodskou OPS a sankci 500 korun dostala sportovní stáj Květnov. Bylo to na základě nálezu interního auditu. Bylo posuzováno asi 8 subjektů, kde byly nařízeny veřejnosprávní kontroly. U 3 subjektů došlo k porušení rozpočtové kázně. Byly nařízeny odvody do rozpočtu města. V jednom případě to byla částka přesahující 600 tisíc korun, ve 2 případech částka přesahující 100 tisíc korun. Ve 4. případě se jednalo o opožděné vyúčtování a tam jsme dali sankci 500 korun českých. Diskuse o vrácení dotací byla složitá. Nakonec se ale zastupitelé většinově shodli, že žádný subjekt nebude dotaci vracet v plné výši, ale pouze její část. Nejvyšší částku, blížící se 700 tisícům korunám, musí městu vrátit sdružení Bruslařský klub. Od zastupitelů byl dán signál, že mají zájem určitou část prominout, ale bylo velmi obtížné se dohodnout na částce, ke které jsme nakonec došli, shodu jsme našli a dá se říct, že takřka všichni zastupitelé se na této částce shodli. Byl to vlastně složitý proces toho rozhodování a byl vlastně vyslán signál, že je to vlastně takový začátek konce odpustku, kdybych to tak řekl, a my jsme se rozhodovali, nebo já sám zase jsem se rozhodoval z toho, v tom smyslu, že z titulu té odpovědnosti toho zastupitele, že jsem hlasoval pro, kde moje vlastní svědomí a znalosti k tomu věci umožňovaly vlastně tento, když to řeknu v uvozovkách, odpustek vlastně dát. A to bylo takových případů, kde finanční prostředky byly použity na účel k tomu
určený, ale byla porušena nějaká povinnost, například proplacení faktury v následujícím roce za teplo, za dopravu. Dotace jsem podpořila, protože vlastně se jednalo hlavně o dotace určené pro mládež a byla bych nerada, aby kvůli špatnému účtování managementu na to doplatili hlavně ty děti, takže to byl jeden z těch důvodů, i když si myslím, že ne všechny dotace se mají odpouštět a měly by ty subjekty prostě dostat takový velký varování, že příště už to opravdu budou muset vrátit zpátky, byť by je to stálo existenci, ale v tuto chvíli prostě říkám, mládež podporujeme, jsem ráda, že děti sportují, protože co si budeme nalhávat, v dnešní době to čím dá tím větší zázrak. A zase myslím si, že i ta kultura od toho Brodu patří, takže proč prostě všechny likvidovat jen kvůli tomu, že prostě chviličku nějak špatně účtovali. Měli by tam mít odborníky, ale zase na druhou stranu prostě říkám, jsme zastupitelé, máme to právo jim to udělat, tak jsme to využili. Město Havlíčkův Brod téměř pravidelně odpouští hříšníkům některé nedodělky, některé problémy, které vzniknou při vyúčtování. Tady se jednalo samozřejmě o vyšší částky, ale vlastně zvolil se stejný princip jako u ostatních. Částky, které opravdu nekorespondovaly se zásadami, budou vráceny a zbytek, vlastně na zbytku jsme se domluvili, že bude odpuštěno. Zastupitelé zároveň přistoupili u jednotlivých organizací na splátkový kalendář. Sankce byly skutečně poměrně vysoké, na druhou stranu zastupitelstvo dalo šanci těmto subjektům, aby mohli si vypracovat po dohodě s radou města splátkový kalendář a mohou tyto sankce rozkryt až do 18 splátek. Už teď je jasné, že výše městských dotačních peněz, které budou rozděleny mezi žadatele příští rok, bude stejná jako letos, tedy zhruba 13 milionů korun. Pochybení ve vyúčtování už ale zastupitelé odmítají tolerovat. Podle zásad, které si schválilo zastupitelstvo města nejpozději v měsíci září, musíme schválit částku, která bude věnována na tyto podpory. Bylo rozhodnuto, že bude ve výši 6% předpokládaných sdílených příjmů, což se jedná přibližně o částku 13 milionů 200 tisíc korun. A tato částka bude rozdělena mezi subjekty, které si požádají. Jedná se o veřejné prostředky, tudíž je zcela na místě, abychom dále kontrolovali, jak s těmito prostředky bylo naloženo. A chtěl bych jenom tak nějak závěrem říct k tomu, že je to opravdu, nebo veřejnost je zkázat, že je to opravdu začátek konce odpustku a že každý porušení rozpočtové kázně bude bráno v potaz a bude řešeno v souladu se zákonem. Žadatelé o dotaci na rok 2015 musí žádost odevzdat do 15. října letošního roku. Formulář je k dispozici na webových stránkách města www.muhb.cz pod odkazem finanční podpory z rozpočtu města. Město Havlíčkův Brod se zapojilo do projektu s názvem Výměna mezinárodních zkušeností a dobré praxe v sociální oblasti, na kterém spolupracovalo s partnery ze Spišské Nové Vsi. Výměna zkušeností proběhla mezi domovem důchodců v Reňkově ulici a domovem důchodců ve Spišské Nové Vsi. Ty cíle, které jsme si stanovili, poslat k slovenskému partnerovi co nejvíce pracovníků přímé péče našeho domova pro seniory Reňkova se nám podařilo. Věřím, že tito pracovníci se sebou přinesli zpátky domů spoustu zajímavých nových inovativních prvků a dobré praxe, kterou budou zavádět při své každodenní práci a své činnosti. Slova projektového manažera potvrdili ti, kteří se výměnných stáží zúčastnili, jak z české, tak slovenské strany. Přinesla nám to veľa dobrého, protože jsme viděli prácu v inom kolektíve, v inom zariadení a predsa len je to u vás trošku inak. Inak je to aj v zákone dané, ako stanovené zákonom. Iné zákony máme my a tie vymedzujú určitú tú prácu našu vlastne. Takže veľa sme sa naučili od vás, lebo vy ste ďalej. Skôr ste začali, ako čo sa týka, ja som ako za zdravotníkov, skôr sa týka tej ošetrovateľskej starostlivosti, toho signusu, tej odbornej stránky, tak toto nám prinieslo veľa, lebo vy ste začali tým skôr tu v zariadení, my neskôr, takže učili sme sa veľa, ale zase prišli aj vaši k nám a spojili jsme to dohromady a je to lepší. Ty poznatky jsou ozaj vynikající. Zkušenosti jsme si predali, či už je to po té zdravotné stránce, alebo po té sociální stránce. A přínos, že v čem vidím já pracujem jako hlavná sestra, tak já jsem se starala o zdravotnou stránku a skúsenosti, ktoré tu som získala, som si ja použila vo svojej práci a zase si myslím, že aj hlavná sestra z tohto zariadenia využila moje poznatky. A veľkým přínosem bylo to, že jsme se vlastně u slovenských partnerů dostali přímo do domova
pro seniory, přímo podle toho pracovního zařazení jsme se dostali do terénu, měli jsme možnost pracovat se seniorama a s kolegyněma. Poznali jsme vlastně, jak oni tam pracují, pečují o klienty a myslím si, že to byl velký přínos pro všechny. Pracovníci se zajímali nejen o organizaci práce v jednotlivých zařízeních, ale také o fungování legislativy v jednotlivých státech. Mně osobně, můj subjektivní názor, zaujalo nejvíce to vlastně vidět, jenom získat tu zkušenost, jak má slovenský partner ošetřený vlastně služby legislativně, protože přece jenom jsme byli jeden stát a už to je minulost v tom slova smyslu, že vlastně každý vlastně ten stát má svůj vývoj, takže určitě, pokud bych to měl shrnout, nejvíc pro mě přínosný byl právě systém financování, jak to mají Slováci, jednotlivá specifika, odlišnosti, to pro mě bylo přínosem. V rámci projektu se uskutečnily 3 stáže. Každá ta stáž trvala 6 dní a každé stáže zúčastnilo 20 lidí. 3x 20, 60 lidí se zúčastnilo výměnného programu. Projekt byl 100% financován z operačního programu Lidské zdroje a zaměstnanost z rozpočtu Evropské unie a České republiky. Byl kvalitním tématem s tím obsahem, protože ty projekty schvaluje schvalující komise, která v případě toho, že by projekt nebyl kvalitní, neposunula na další kolo schvalování, takže myslím, že i komise v Praze na Ministerstvu práce a sociálních věcí posoudil naše ty hlavní klíčové aktivity jako důvodné a chválihodné. Nad projektem převzala záštitu partnerská města Havlíčkův Brod a Spišská Nová Ves. My si vždycky myslíme, a tohle je jasný, to je jednoduchý, ale pak vidíme, že to někde dělají jinak a lépe a navzájem se může teda poučit, takže já to hodnotím vysoce kladně. Uvidíme, jestli bude pokračovat, že to souvisí se vším, a většinou je to všechno o penězích. Uvidíme, jak nové programovací období nastaví výzvy a určitě bychom byli rádi, kdyby jsme mohli na ten projekt navázat nějakým postupujícím projektem. Doufáme, že to bude pokračovat, i když jinom směrem možno a naozaj ty klienti, aby jsme se s těmi klienty mohli vyměnit, i když pro nich je ta cesta daleka k nám a možná i vaše k nám, ale jsou i taky, kteří by to možno zvládli. Už v počátku jsem měl takovou myšlenku, že teď se poznali pracovníci, řekli si, jak to chodí a vypadá, a druhý kolo by bylo vhodné, kdyby se podařilo si vyměnit skupinu klientů, že by tam strávili týden, 14 dní navzájem a jejich reakce na to, jak to chodí u nich a u nás, pochopitelně za doprovodu. Myslím si, že by byla vhodná druhá etapa. Státní fond životního prostředí České republiky ve spolupráci se Svazem měst a obcí České republiky připravil podzimní cyklus seminářů pro potenciální žadatele o dotaci z programu Nová zelená úsporám, které jsou určeny široké veřejnosti. V Havlíčkově Brodě se seminář bude konat na městském úřadě na Havlíčkově náměstí, a to v úterý 23. září od 12 do 18 hodin a není třeba se na něj předem přihlašovat. Odborníci Státního fondu životního prostředí budou připraveni odpovídat na všechny dotazy týkající se možností čerpání podpory z programu Nová zelená úsporám. Na závěr upozorním, že všichni broďáci už by měli mít doma zářijové vydání Havlíčkobrodských listů, které mimo jiné shrnují dění na radnici za uplynulý měsíc. V pravidelném měsíčníku se ale dozvíte více i o historii staré radnice nebo domu, kde v současné době sídlí firma Pleas. Osobností měsíce je Jan Kopecký, hlavní instruktor České republiky pro Okinawa, karate a kobudo. Listy nabízejí i zprávy ze sportu a kultury. Pro dnešek je to všechno a příště na nás zase nezapomeňte. Naschledanou.